furt mu nadával, tak se nasál za hodinu. To vím, to jsem, já jsem to slyšel ještě. Tak já jsem tady s nima podíval ten... Hle. Jo! Jo! 17. Tomáš Petrák, 17. Dnešní minuta utkání, branku Nové Vsi pod Pleší střel s číslem 17. 17, Tomáš Petrák. Stav utkání 1-0.